Ano, dohodli jsme se s Chrudimskou besedou, že na základě velkého zájmu veřejnosti bude přidáno ještě třetí představení přednášky Zmizela Chrudim. Tuto otázku jsem dostal už několikrát a není na ní jednoznačná odpověď. Ta publikace byla hotová z mojí strany autorsky zhruba tak za 2 měsíce. Ta přednáška asi tak za 2 dny, ale v podstatě materiály k tomu jsem shromažďoval v posledních 15 let. Tak na příští rok zatím nic neplánuji, musím se věnovat zase trošku jiným komornějším projektům, to jsem říkal i na té přednášce. Co vám mohu slíbit zatím předběžně je výstava a publikace k dějinám parašutismu a výsadkových jednotek tady v Chrudimi. Tu akci chystáme na rok 2012 společně s Vodními zdroji Chrudim. Příští rok se budeme zřejmě podílet na části projektu k Muzeu barokních soch. Budeme se asi podílet na nějaké výstavě nebo na něčem podobném, ale zatím nic většího v tomto duchu. Zmizelé Chrudimi nebo filmiády nechystáme, protože to byly akce speciálně k cyklu Chrudim hraje, který vlastně za chvíli v prosinci skončí. Tak Chrudimátor je v podstatě dotočen. V říjnu tohoto roku padla poslední klapka. Teď bude následovat postprodukce, samozřejmě bude záležet také na rozpočtu na příští rok. A v příštím roce, jak už slibujeme, v podstatě půl roku, tak by měla být nějaká slavnostní premiéra, ale přesný termín zatím samozřejmě nemohu říci, protože ta postprodukce si vyžádá nějaký čas a musíme to také vhodně doplnit do programu akcí na příští rok.